našich škodových závodech válkou velmi těžce postižených se již pilně pracuje. Proto mohli škodové závody s pýchou odevzdat ministru dopravy armádnímu generálu Hasalovi první lokomotivu vyrobenou v osvobozeném státě. Ministr dopravy zdůraznil, že slavnost je opravdu historickou událostí. Nová lokomotiva je symbolem svobody našeho hospodářského života. Ministr informací Kopecký výstižně připomněl, že dělníci a inženýři škodových závodů jsou stejně vzorem druhým znárodněným závodům jako palčivou výčitkou pro všechny lenochy a škarohlídy. A poté se dala nová lokomotiva hrdá na své prvenství na cestu do života. Praha se znovu stává uzlem evropské dopravy. Bylo zahájeno pravidelné železniční spojení z Vídní a dále do Říma. První vlak do Paříže odjíždí z Vilzanova nádraží. Československé státní dráhy zavedly zajímavou novinku. Je to škola strojvůdců, která nečeká a žáci přijdou za ní, ale jezdí za nimi sama. Škola na kolečkách. Starší motorový vůz se přeměnil na učebnu. Vyškolují se v ní noví strojvůdci a ti staří se v ní dovídají o posledních typech nových strojů a o jejich obsluze. Škola ušetří žákům mnoho času. Národní podnik Škodovy závody v Plzni vyrábí pro československé státní dráhy nové lokomotivy řady 498. Těchto moderních rychlíkových lokomotiv dodá Škodovka našim drahám celkem 40. První lokomotiva vyjíždí na první jízdu. Mohutný, krásný stroj se řídí po trati. V jeho válcích pracuje síla 2600 koní. Samotná lokomotiva dosáhla rychlosti 145 km za hodinu. S vlakem, který je 600 tun těžký, ujede 120 km za hodinu. To je přínos Škodovky dopravní dvouletce. Z Gottwaldových závodů v Králově Poli v Brně vyjíždí první motorový rychlík, vyrobený u nás po revoluci. Zkušební komise ministerstva dopravy vyzkoušela vůz na jeho první jízdě. Motorový vůz M28 má dva naftové výbušné motory a elektrický motor z národního podniku Českomoravská Kolbendaně. Na trati dosáhne vůz rychlosti 110 km za hodinu. Bude jezdit na trati Praha-Bratislava. Konstrukce vozu je dílem československých techniků. Znárodněný průmysl pracuje ještě na třech nových typech motorových rychlíků. Doprava věnuje zvýšenou pozornost náboru žien a do konce tohto roku vyškolí na Slovensku 3300 žien pro různé služby u československých železnic, z toho 37 výpravkyň vlakov. Súdružka Mária Kuzmová je prvou výpravkyňou vlakov na Slovensku. Svojou usilovnosťou pri školení a svedomitým vykonávaním služby dokázala, že i takéto zodpovedné miesta môžeme zveriť ženám. K mnohým úderníčkám a pracujúcim ženám v našich závodoch pristupujú aj tieto ženy v nových povolaniach, aby čestne po boku mužov prispeli k úspešnému splneniu prvej Gottwaldovej pederočnice. Studená, mlhavá a donedávna ještě chudá Českomoravská Vysočina dostala před vánočními svátky velký dar. 120 km dlouhou rychlíkovou trať z Brna do Havlíčkova Brodu. Trať otevřel 20. prosince náměstek ministra dopravy inženýr Josef Petr. Po nové a krásné trati se prvně rozejel vlak s nejlepšími pracovníky a pozvanými hosty.
A jako první cestující budou i všichni další obdivovat nejen smělost konstrukcí velkých viaduktů, mostů a tunelů, ale i hrdinství neúnavné a cílevědomé práce našich dělníků a techniků. Nová dopravní tepna odlehčí trati Praha-Česká Třebová a značně zkrátí úsek z Brna do Prahy. Donedávna zapomenutá a chudá Vysočina je nyní spojena s ostatními kraji republiky jednou z hlavních tratí. A 20. prosince ji přivezl první vlak radost, štěstí a práci pro všechny další dny. Dříve, než se položí kolejnice na tyto pražce, je třeba připevnit železné podložky několika šrouby. Na jednom kilometru trati je asi 12 000 šroubů. A zašroubovat a utáhnout 12 000 šroubů, to je pěkná dřina. Tohoto nástroje se používá snad už 100 let. Ruční práci neodstranilo ani malé zdokonalení starobylého nástroje. To dokáže jen stroj. Tohle už je přece docela jiná práce. Silou stroje se šrouby také pevně dotahují, což u starého způsobu práce vyžadovalo největší námahy. Prototyp nového stroje se zatím teprve zkouší, ale jeho přednosti jsou jasné už dnes. Je to zlepšovací návrh nositele řádu práce Oldřicha Pelouška a spolupracovali na něm členové zlepšovatelské dílny první brněnské strojírny. Cestující mezinárodního rychlíku Praha-Linz netušili, že na počest jeho strojvůdce byla uspořádána před odjezdem malá slavnost. Nositel řádu práce strojvedoucí Eduard Červený ujel totiž bez větší úpravy na lokomotivě už 800 000 kilometrů. K jeho krásnému pracovnímu úspěchu mu blahopřejeme i my. Konec dlouhé éry parních lokomotiv u nás už začal. Nad železniční tratí den ode dne rostou kilometry natažených drátů. Při práci montérů, kteří napínali elektrické vedení nad pardubickým nádražím, posunovaly se vagony a bez přerušení jezdily vlaky. Mužům pracujícím vysoko nad kolejemi se podařilo zkrátit elektrifikaci trati Praha-Česká Třebová o 8 týdnů. Závazek ke 40. výročí Velké říjnové revoluce je splněn. Od 7. listopadu budou parní lokomotivy na celém 160-kilometrovém úseku postupně nahrazovány elektrickými stroji. Naše železnice dopravují cestující už většinou včas a brzo je budou dopravovat i pohodlněji. Přispějí k tomu kolejnice, které jsou svařeny do délky 250 metrů. Odstraní se tím neustálé nárazy kol o spáry, kterými trpěly koleje, spodek trati i vagony a také pohodlí cestujících. Pomocí důmyslných vozíčků s jeřábky se přivážejí svařené kolejnice v celé délce a staré se odstraňují. O vyzkoušení a zavedení této novinky se starají inženýři Mamatěj a Línek. V budoucnu chtějí svařovat celé úseky trati dlouhé až několik kilometrů. Za pár let už tedy budeme jezdit vlakem bez neustálého klepání a nárazů. V Žižkovském zákutí hlavní stanice v Praze je teda stále rušno. Železniční zaměstnanci utvorili brigády, které dávají do poriadku vagóny. Kultura sa musí odzrkadľovať aj v osobnej doprave. Čistota vozov má troch veľkých nepriateľov. Dym a sadza parných rušňov sú prvé dva. Tretím nepriateľom je nedisciplinovaný cestujúci.
No napriek všetkému, predsa len budeme cestovať v príjemnom prostredí. Len tu na hlavnej stanici venujú železničiari na generálne upratovanie vagónov vyše 10 000 brigádnických hodín. No parné rušne budú nám tú čistotu, ako sa patrí, špiniť. A tak ide o to, či my, cestujúci, budeme pomáhať železničiarom alebo lokomotívam. Cestovat nočním rychlíkem, to není zpravidla nijak příjemné, zvláště jedeme-li z Prahy až na východní Slovensko. Při takové dlouhé cestě by jistě přišlo vhod trochu spánku. Československé státní dráhy připravily našim nočním cestujícím milé překvapení. V některých vozech lze totiž snadno přeměnit normální sedadla v pohodlná lehátka. Lehátkové vozy nejsou určeny jen pro vnitrostátní dopravu. V letních měsících dobře poslouží i turistům, kteří pojedou na zahraniční dovolenou. Chvíľami prestane liať ako z konvy, človek trochu osuší vrchnú odev a zase vylezie tých pár metrov nad zem. Spomenie si, že to bolo horšie za mrazu alebo v letných horúčavách. Tak ubiehali prvé úseky i ďalšie stovky kilometrov trate z Prahy do Košíc. Teraz už ostávajú iba 2-3 desiatky metrov montáže v tuneli pri Bujanove. Projíždí poslední vlak tažený parou. Trať Družby z Prahy do Košic bude už oběma směry volná pro dopravu elektrickými lokomotivami. Nové, silnější a výkonnější vysavače dostali ti, kteří se starají o čistotu železničních vozů. Ale okná sa doposiaľ čistia po starom. Pracovníci technického rozvoja Bratislavskej dráhy vyrobili však už nový umývací stroj, ktorý odstraňuje namáhavú ručnú prácu a umýva okná i steny vozov súčasne. Jenom, aby nezůstalo u jednoho prototypu, aby mohli čistit vozy tímto způsobem i na jiných nádražích. Jízdní vlastnosti našich dieselelektrických lokomotiv řady T458 se přísně prověřují. Pro rychlostní zkoušky postavili 13-kilometrový okruh v rovinatém prostoru Pečky Velim Poděbrady. Tato trať bude sloužit i ostatním zemím socialistického tábora pro zkoušky lokomotív, vagónů, pražců i pro přístroje sdělovací a zabezpečovací techniky. Nový okruh zkrátí dobu zkoušek v průměru až o 2/3. Sto 47 let uplynulo od doby, kdy z nádraží v Dejvicích vyjel poprvé v Praze vlak tažený koňmi. Koně vystřídala pára, pak nafta a elektřina. Síť pražských železnic, vybudovaná z větší části ve druhé polovině minulého století, už milionové socialistické metropoli nevyhovovala. S její rekonstrukcí se přistoupilo i k přestavbě téměř 70-leté budovy hlavního nádraží a po 5 letech byla Pražanům předána nová moderní odbavovací hala. Je to jedna z nejdůležitějších investic přestavby pražského železničního uzlu. V samém středu velkoměsta soustředí veškerou železniční osobní dopravu. Nákladní doprava bude přesunuta na nákladová nádraží na okrajích města.
Nová odbavovací hala se svými technickými parametry řadí mezi nejlepší stavby tohoto druhu v Evropě. Mezi nejrušnější železniční stanice patří hlavní nádraží v Brně. Klasický prodej jízdenek i využívání strojů s automatizovaným tiskem nestačí na roční výdej 4 milionů jízdenek. Proto byly ve vestibilu a na pátém nástupišti instalovány 4 zahraniční prodejní automaty. Po Praze je Brno dalším městem, kde pracovníci ČSD pomocí nové techniky zlepšují služby a šetří čas cestujících. Nádraží to jsou jízdy do neznáma i k těm nejbližším. Čekání na vlak, nedočkavost, spěch a zavazadla. Od lehkých kabelek až k hromadě kufrů. To podle účelů cesty a povahy cestujících. A ještě jedna věc patří k lidskému putování, cestovní horečka. Jen tou snad lze omluvit tisíce zapomenutých zavazadel ve vlacích i úschovnách. Dvakrát do roka pořádá sběr na nálezů ze severozápadní dráhy dražbu předmětů, o které jejich majitelé ztratili zájem a jsou mezi nimi věci, o kterých se dá jen těžko předpokládat, že by nikomu nechyběly. Takže malá rada pro ty, kterým jejich zapomnětlivost způsobila značnou mezeru v šatníku. Buď se můžete za půl roku zúčastnit další dražby, nebo si vyzvednout chybějící zavazadla ve sběrně na Davidském nádraží v Praze. Malou slavnost měli pracovníci lokomotivního depa ČSD v Olomouci. V posledních dnech letošního roku odevzdali do provozu elektrickou lokomotivu, která byla po nehodě již určena k sešrotování. I když zdejší provoz není určen k provádění generálních oprav těchto strojů, přesto je to v letošním roce v pořadí již 6. lokomotiva zde opravená. Kolektiv pracovníků pod vedením Jana Smékala dokázal tuto poslední opravu zkrátit ještě o týden. Podle vyjádření olomouckých železničářů může opravený stroj najezdit do další generálky ještě více než 300 000 km, což je v průměru 2,5 roku provozu. Nejčastějším železničářem, s nímž se setkávají cestující, je průvodčí. Podle jeho chování, pozornosti a ochoty posuzuje veřejnost kolejovou dopravu vůbec. Porota sledující počínání žáků třetích ročníků středních odborných učilišť železničních byla ještě přísnější než pasažéři. Také šlo o federální kolo soutěže odborných dovedností 17-letých chlapců a děvčat. Do Číčenic vyslalo své reprezentanty všech 9 československých učilišť vyučujících obor železničář. Od Čierny nad Tisou až po Karlovy Vary. Ačkoliv se jedná o jeden učební obor, zahrnuje 6 profesí. I signalistu, po případě signalistku, protože v tomto učebním oboru převládají děvčata. Jejich úkolem bylo připravit vlakovou cestu, tentokrát rychlíku z Číčenic do Plzně. Prvních 80 osobních vagonů už projelo v první směně novým stabilním umyvačem, který dnes uvedli do provozu v Brně. Nové zařízení má délku umývacího plata 50 metrů, tedy pro 10 vagonů, s rychlostí posuvu 15 metrů za minutu. Čistění jedné soupravy pak trvá podle úrovně znečištění od 5 do 20 minut. Nový umyvač je zároveň vybaven čističkou vody, která po 5 cyklech oběhu vody v uzavřeném okruhu odstraní veškeré technologické nečistoty před jejím vypuštěním. Zaměstnanci hlavního nádraží v Brně tak získali opravdu zdatného pomocníka, který nejen zvýší až 14 osobně produktivitu práce, ale také přispěje k dalšímu zlepšení úrovně cestování na našich železnicích. Ani tady na rozhraní Jizerských hor a Krkonoš teď počasí letní rekreaci nepřeje, a tak mnozí turisté vítají každou akci, která by jim zpestřila dovolenou. Mezi nejzajímavější určitě patří výstava lokomotiv, kterou připravili na nádraží v Kořenově severozápadní dráha ČSD spolu s kolektivem Kořenovské železniční stanice. Až do konce srpna tady můžeme obdivovat stroje ve věku od 23 do 114 let, včetně lokomotiv určených pro ozubnicovou trať Tanvald-Kořenov, která se právě letos, bohužel se zatím nejasnou perspektivou, dožívá 85 let. A právě při této významné příležitosti se výstava koná jako připomínka bohaté technické minulosti našich drah a snad i jako podnět k zamyšlení pro současnost i budoucnost. Zhruba 500 000 cestujících projde za měsíc hlavním nádražím v Děčíně. Zkrátí-li si jen čtvrtina z nich čekání cigaretou, sejde se v odpadkových koších a hlavně kolem nich přes 100 000 nedopalků.
Tahle úměra už ale v Děčíně neplatí. Tady se totiž nekouří. Nejen u pokladen a v hale, ale i venku na peroně. Náčelník stanice využil své pravomoci a kouření zakázal. Přitom nemusela být zatím udělena ani jediná pokuta. Vždy stačila pouhá domluva a možná, že už vychovává i sama čistota. Příslovečnou německou pečlivostí a důkladností bylo připraveno dnešní znovu otevření vlakového hraničního přechodu Železná Ruda, Bayerische Eisenstein. V roce 1953 byl z československého rozhodnutí přechod zrušen, koleje několik set metrů před stanicí vytrhány a nádraží, které bylo od roku 1877 společné, začalo z jedné poloviny pustnout. Dnešní obnovení dopravy bylo pro celý region na obou stranách hranic skutečnou událostí. Přítomnost spolkového kancléře Helmuta Kohla, českého premiéra Petra Pitharta a mnoha dalších českých i německých politiků dokazuje, že i otevření venkovského nádraží uprostřed lesů může mít velký politický význam. Železniční doprava přes Šumavu, podle slov Helmuta Kohla, nejenže poskytne léta opomíjenému regionu hospodářské impulzy, ale nahrazením silniční nákladní dopravy bude mít i ekologický význam. Český premiér Petr Pitthart zdůraznil, že ať jezdí vlaky z Čech do Bavor, nebo opačně, vždy budou směřovat do budoucnosti. Dnešním dnem se naše železnice staly součástí evropské sítě vlaků Eurocity. Na pražské nádraží Holešovice přijel z Vídně ve čtvrt na jednu první rychlík Eurocity s názvem Antonín Dvořák. Z vídeňského nádraží France Josefa vyrazil ve čtvrt na 8 ráno a tak mu cesta trvala mimo jiné díky minimalizaci zdržení na hranicích 4 hodiny a 51 minut. Do budoucna by se tento čas měl ještě o 20 minut zkrátit. Antonín Dvořák, který je na našich tratích první soupravou s klimatizovanými vozy, bude teď jezdit každý den. Z Prahy odjíždí vždy 9 minut po 17. a přes Brno a Břeclav je ve 22 hodin ve Vídni. Tam na něj navazuje přípoj do italských Benátek. Příplatek za služby Eurocity je řádově 20 až 30 korun, čemuž odpovídá pohodlí během jízdy. Jen škoda, že při modernizaci jídelního vozu ČSD, který je do soupravy zařazen, nám nezbyly peníze právě na klimatizaci. Takže hostům je tu vedro nejen z cen na jídelním lístku. Od Tábora až k nám vyhrávala čtveřice muzikantů na železniční stanici v Táboře. Spolu s manželkou, dcerou, vnučkami, příbuznými i známými totiž netrpělivě čekali na motorový vlak z Ražic, který na poslední jízdě před odchodem do důchodu řídil strojvedoucí místního železničního depa Vojtěch Bukvaj. Mašinfíra jen začínal na parních lokomotivách, se po 40 letech strávených v modré uniformě loučil se svými miláčky na kolejích s úsměvem. Nejtěžší loučení bude ale s kamarády. Stačil nám prozradit pan Bukvaj, ale to už dal přednosta stanice inženýr Zeman signál k odjezdu jeho mašiny do depa, kde se před zraky svých přátel v nádražáckých čepicích podrobil odvěkému železničnímu rituálu, poslednímu otočení na točně v depu. Stavba a modernizace prvního železničního koridoru, který je dlouhý 457 kilometrů, začala v roce 1995. Zatím je zprovozněno více než 200 kilometrů trati. Náklady na modernizaci koridoru jsou 36,5 miliardy korun. V současné době zbývá několik staveb, které jsou už rozpracované. V rámci této modernizace železničního koridoru nebo úseku železničního koridoru se vlastně provádí kompletní rekonstrukce železničního spodku. Železniční koridor musí splňovat řadu mezinárodních kritérií. Jedním ze základních parametrů je právě rychlost 160 km v hodině. Česká republika by měla mít 4 železniční koridory, stavba druhého z Bohumína do Olomouce se už připravuje. Pendolino je výjimečné vzhledem, rychlostí i pořizovací cenou. Zpáteční jízdenka z Prahy do Děčína přesto stojí stejně jako v jiném rychlíku, 180 korun. Strojvůdce Jaroslav Měšťan cítí rozdíl v pohodlí, i při nejvyšší povolené rychlosti to s vlakem nic nedělá. Když potom jedete 160 normálním vlakem jako normální lokomotivě, tak je tam samozřejmě větší hluk, tam ta 160 je taková, tu cítíte. Kvůli pendolinu se musela upravit trať, po které jezdí, aby vlak splnil české normy. Přizpůsobit koleje všude ale nejde. Italský výrobce proto musí upravit vlak, aby byl jeho provoz bezpečný kdekoliv. Jinak nedostane od drážního úřadu povolení k trvalému užívání. Já bych to časově tak viděl v průběhu příštího roku a definitivní provoz v optimistickém případě za rok. My předpokládáme, že v první polovině příštího roku by mohl být problém vyřešen. Dráhy v té době začnou připravovat nový jízdní řád a počítají s tím, že jim pendolina začnou vydělávat i na mezinárodních spojích.
28 431, ale je společná 1158, rozumí 11. Paní Marie Matějů pracuje na dráze už 20 let jako závorářka v Zajíčkově. Denně stahuje a zvedá ručně dřevěné řetízkové závory. Kdysi jsem tu začínala před 20 lety, pak jsem tady pár let nebyla, teď jsem tady tak zhruba asi 9 let. Ručně ovládané závory jsou podle pracovníků Českých drah už raritou, stejně jako mechanické závory s takzvaným jednodrátovým vedením. To za pomoci kliky stáhne závory na dalším přejezdu. Tím, že vlastně vyřazujeme lidskou práci, vyřazujeme i chybu lidského činitele, který by mohl ovlivnit potom nehodovou událost. Dobrý den, prosil bych jednu jízdenku Dobrá voda a zpět Duchocovskou. S érou ručně stahovaných závor končí i vydávání jízdenek ve stanici Zajíčkov. Přitom turisté právě tuhle kuriozitu na Pelhřimovsku často vyhledávali.